Ahoj, já tě zdravím. Koncert byl nádherný, já už mám odčarováno. Ukážu to i na kameru, že každá karta je jiná. Každá jiná, super. Tady, čtyřka srdcová, nádherná karta. Nádhera. Teď já ji podepíšu taky, takže to má si a no. Já zkusím tu kartu pro tebe udělat výjimečnou, zapamatovatelnou. Takže ještě jednou, jo, Olgo, podívej. Čtyřka srdcová. Velice pomalu na tvoji ruku a teď sleduj. Možná to ucítíš, možná ne. Raz. Dva. Tři. Otoč to tak. Je to Olga v krásné fotografii, kdy proto jde na památku, takže si ji můžeš schovat. Vidlička, buď tak od nás, kontroluj tu vidličku, je to normální standardní vidlička. A takhle zlehka s ní budeš mávat, tak ono to začne po chvilku vypadat jako, že je gumová. Přitom je to pořád železo na železo, pevná hmota, vypadá to takhle. Tohle je první krok. Zavři. A teď ruku otoč takhle 80 stupňů a já budu točit, sleduj. Hotovo. Cítíš trochu teplo tady? Otevři ruku. Je to pořád to tvoje podepsaná vinička. Tady je srdíčko, to je všechno. Tak, až ti řeknu teď, tak budeš proti mě foukat, takže pojďme teď. Hotovo. Označená vidlička. To je taky suvenýr pro tebe, já ti ho dám taky stranou. Za malou chvíli budu proježdět stranou po straně takto dolů, ty kdekoliv řekneš do. Teď. Výborný. Pojďme. Číslo strany máš a první slovo máš. Výborný. Teď tu knihu uchop ze spodu, druhou rukou se zvrá. A teď zavři oči. Je to pětne. Šestka. Teď se mě pokusila trošičku smát, je to šestka. Vidím, že chceš psát do třetice všeho dobrého, takže ta strana má tři čísla. Napiš teda poslední číslo teď. Otevři oči. No. Takže máme 1, 6 a 0, 160. Otevři oči. Žena. Je to slovo žena? Prosím pěkně, nalistuj stranu 160. Jo, 160. Přesvědčme si, že to je skutečně slovo žena. Aha. 158, 161. Strana 160 je, přátelé, vtržená. Ale ty tam jste celou dobu od začátku. Opět se. Ty tam obálka. Zimmer. Oddělej. Otevří. A uvnitř té obálky je jedna otevřená strana s číslem 160. První slovo žena a nejenom to. Ten útržek perfektně pasuje do knihy. Tohle je suvenýr pro tebe na památku. Takže máš kartu, máš vidličku, máš knihu. Děkuji ti za pozornost. Tak mě, díky moc. A ať se ti daří, díky. Don't stop the music. Don't stop the music.